ale na to. No vám povím, já mám být venku. No, mám být venku. Tak já nevím, jako to mě zavím. Víš, co tam? Takhle, co jak? Dobře. Vyloženě něco hrozného jsem ještě nezažil. Takže... Která? Například. Která ti zachutnala nejvíc? No, začím, byla špatná. To je kde? Tady můžeme se podívat, můžeme se vrátit. To jsou ty knukové klobásky, dovalivé francouzského. Francouzského typu, to jako je, znamená co francouzského typu? Já znamená francouzský typ vín, ale... Sušené. No, poznáš maďarské? Když tady máme no. Těch Maďarů, tak poznáš? Tady? Když se koukneš na ně? No tady jako možná 73 je podle toho receptu asi 82. Také ti chutnali, jo? 77 má podobný rukopis. My jsme tady dneska byli poslední návštěvu, tak můžeš mě představit tu návštěvu z Maďarska. Já tě točím na kameru, ty jsi to mi ani nevěděl. Je. Tak jako tradičně, sice oni z důvodu nemoci nemohli přijet, ale máme tady klub čabajských klobásek, který přivezli svůj vzorek. Se kterýma máme partnerský vztah, protože my tam jezdíváme na ten největší festival na světě, který má vždycky přes 100 000 návštěvníků a to je festival čabajských klobásek. A jsem rád,
že letos se jim to povedlo a jsou tady v plné síle, mají tady vzorek. Oni už tady jednu zlatou a jednu stříbrnou trofej odnesli. Uvidíme, co letos. Tak se jich potom zeptáme, až to trošku rozjede se ten kož, že teďka to ještě teprve se degustuje. Teďka jsou tady odborníci a ty hosté. A i náš teda kvalita je tady asi dobrá, že? Výborná. Já jsem překvapený, že skutečně jsem ještě nenarazil na něco špatného. Děkuju Lasovi Lukáčovi. A podívej se do té kamery, Las. Děkuju.